Jelikož je tady spousta krásných dívek a žen, tak se zkusíme vrátit o pár let zpátky. A zaspíváme si něco česky. Svý právě.
dali, my jsme projeli celou republiku a musím říct, že tady v Kravatých jsou nejlepší pařmeni, tak si prosím teďka všichni zatleskejte. Knocking on heaven's door. Ooh, yeah, yeah, yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Hi, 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 hi. Knock.